Ahoj, děti! Pojďme se podívat na stranu 55, je nadepsaná E8 a vidím, že v úvodu téhleté stránky nám Matýsek něco nového sděluje. Pojďme se podívat na animaci, ve které nám to vysvětlí určitě podrobně. Tady je na něco napsáno, pojďme si to přečíst. Jedním bodem může procházet libovolně mnoho přímých čár narýsoval bod, pojmenoval ho bod A, vzal si pravítko a pomocí pravítka narýsoval přímou čáru, která prochází tím středem. Přímá čára prochází bodem A. Bod opět A, pravítko, ale podle pravítka už nerýsujeme čáru, která prochází. Ona neprochází bodem A, jde úplně mimo. Ten bod A. A další bod A. No a co teď? Co ještě může rýsovat? Přímá čára prochází. Jo, další a ještě další. Jo, přímé čáry procházejí bodem A. Tady jsou tři přímé čáry, ale my jich můžeme nalýsovat libovolně mnoho, takových, které procházejí bodem A. Rozumíme. Fajn, takže jedním bodem může procházet libovolně mnoho přímých čar. No a pojďme do prvního cvičení. Nejdříve přečteme zadání a tentokrát společně. Tak jdeme na to. Čteme. Napiš ano, pokud přímé čáry procházejí bodem A. Nebo ne. Pokud jim neprocházejí, rozumíte? Píšete ano nebo ne na ty modré čáry, podle toho, jestli přímé čáry procházejí nebo neprocházejí tím bodem A. Rozumíme? Já si myslím, že ano. Přerušte video, samostatně vyřešte, no a potom se na to podíváme společně. Tak, jak jste to vyřešili? První úloha. Bod A a přímá čára prochází tímto bodem A. Slyším, že mi napovídáte, že tam máte napsáno ano. Tak já to tam napíšu bod A, přímé čáry, procházejí středem tohohle křížku. Slyším, že říkáte, že ne. Bod A zde procházejí tyto přímé čáry tady tím prostředkem toho křížku, který nazýváme bodem A? Ne. No a po, třetí, po čtvrtý, pardon, Bod A. Procházejí tyto přímé čáry bodem A. Slyším, že říkáte ano, takže to tam napíšu. Pro jistotu si ukážeme řešení. Výborně, máme to správně a vy? No samozřejmě, že to máte dobře. Víc jste dávali pozor?